21. ročníku atletického mítinku padaly rekordy. Gymnázium Otrokovice hostilo studenty z exotických zemí. A technické služby Otrokovice kvůli kalamitě prodloužily směny. Dobrý den, sledujete zpravodajství televize Otrokovice. Dnes začneme trochu netradičně sportovní událostí, a to dost významnou. V městské hale se totiž uskutečnil už 20. ročník Metal PS mezinárodního atletického mítinku. A do nové haly se sjeli světové, evropské i domácí špičky ve skokanských disciplínách. Takže se po roční odmlce diváci opět dočkali prvotřídních výkonů. 20. ročník začali jsme, ano, před 21 lety, protože loni se mítink nekonal z důvodu rekonstrukce haly. To znamená, vrátili jsme se do staronového prostředí. Ta hala se posunula hodně jinam. Takže i když je to 20. ročník, tak svým způsobem pro nás je to zase první ročník. Proto jsme i některé disciplíny radši nezařadili, protože jsme se nechtěli dostat do nějakého časového stresu, i když jsme se dostali. Teď jsme to naštěstí vyřešili a doufám, že teďka už všechno proběhne hladce. Přijeli atleti z 12 zemí světa, což já se přiznám osobně, pro mě nejen při meetingu, ale při půlmaratonu memoriálu doktora Podmolíka je takovou radostí sbírat vlaječky a už to nepřibývá tak rychle. Každopádně z těch 12 zemí, které tady letos jsou, je jich 5 nových, což jsem ani nečekal, a celkem jsme se dostali v té naší historii meetingu na 29 zemí celého světa. Letos je tady premiérově závodnice z opravdu, řekl bych, exotického karibského souostroví Antigua a Barbuda. Poprvé tady máme Číňany, poprvé tady máme Argentince, Malajzíce a poprvé je tady závodnice Irska, doplní je Češi, Slováci, reprezentanti, závodníci ze Spojených států, z Mexika, z Lotyšska a musím se podívat na ty vlajky, abych to nezapomněl, z Rumunska a z Ukrajiny. Tradičním před závodem hlavního mítingu je převod přípravek atletických? Nejen přebor přípravek, ten je zařazený vlastně opravdu jako předprogram toho hlavního závodu už do toho odpoledního bloku, ale celá akce začíná již ráno přeborem škol a oddílů, nejen ze Zlínského kraje, i když letos přijeli pouze ze Zlínského kraje, je to také způsobeno tím, že loni akce nebyla, takže my než zase naučíme Olomoucký kraj, Jihomoravský kraj a případně i slovenské školy, že se to tady koná, tak to chvilku bude trvat. Otrokovická atletika, nebo respektive atletika, je jednou z vlajkových lodí otrokovického sportu. Daří se atletice v Otrokovicích? Tak atletice se v Otrokovicích daří. My sázíme především na práci s mládeží, kterou odvádíme v skutku na špičkové úrovni. Důkazem toho je i titul mistrů republiky dorostenců na 4x100 metrů, což v konkurenci různých velkých oddílů, nechci říct z Prahy, ale z Čech a z krajských měst je obrovský úspěch. Máme v současné době asi 170 dětí, které se souvisle věnují této činnosti. Samozřejmě, jak to časem odrůstá, tak se to tříbí až do té špičky, do té reprezentace, dojde opravdu jenom malý zlomek a plus máme prostě dospělé, kteří to dělají jako hobby a naší radostí, kromě té aktivní činnosti, je hlavně organizace jak meetingu, půlmaratonu, VIP desetiboje a samozřejmě hodně dalších závodů pro děti. Všichni to děláme dobrovolně po práci nebo v rámci možností při práci, když to jde, ale co se týče té intenzivní přípravy, tak je to zhruba 2 měsíce před a měsíc po, protože ať je to jednodenní akce a každý říká, co potom řešíte, tak ono, celý ten ansámbl kolem, to není tak jednoduché jako urežírovat. To gro je nás asi 5 nebo 6 lidí, kteří jsou vlastně tou hlavou toho a postupně, čím více meeting blíží, se nabalují dalších. Dneska je tady asi 40 lidí, kteří se aktivně na této akci podílejí. Takže jako není to jednoduché, ale tak chceme to dělat, tak to děláme. Máte podporu i ze strany samosprávy, i ze strany sponzorů? Tak bez toho by to nešlo. Samozřejmě jak město, tak Zlínský kraj nás podporují už i tím, že oba dva ty subjekty se podíleli na rekonstrukci té haly, která opravdu nevyhovovala, a lidi, co tady byli
v minulých letech na mítingu, ať z České republiky nebo ze zahraničí, tak jsou notně překvapeni, co se z té naší stodoly stalo, takže z toho máme velkou radost. No a samozřejmě sponzoři, bez těch by to nešlo, všem jim moc děkujeme, hlavně firmě Metal PS, která je generálním sponzorem již tuším pátý rok, a samozřejmě všem ostatním kolem nás, protože bez peněz se to dělat nedá. Je to úžasné, že je již 20. ročník, fandím všem, kteří se tohoto zúčastní, je to krásná událost a jsem ráda, že jsme se tady mohli setkat v naší nové sportovní hale. Vy sama jste aktivní sportovkyně, co říkáte na to, že právě ti dospěláci dávají příklad těm mladým? Ano, já jsem aktivní sportovkyně, nevěnuji se atletice, pouze běhám jako hobík. Ano, samozřejmě, já si myslím, že tady, když vidíme tu skladbu, dopoledne tady byla přípravka, mladší žactvo, starší žactvo, teď jsou tady dospělí, určitě se vlastně ty příklady těch starších dostanou těm mladším a sport se dědí z generace na generaci. Je to nádhera. Dneska jsem se mezi vás hrozně těšil, protože když jsme v loni otevírali společně tuto krásnou halu, tak se mi hrozně líbila a město Otrokovice tady a s dalšími partnery odvedli opravdu dobrou práci, takže jsem se těšil, až tu halu uvidím opravdu v plném životě, a to se dneska stalo, takže ten váš 20. jubilejní ročník je opravdu nádherný a doufám, že tady ještě chvilku vydržím a že se budu dívat na ty nádherné výkony mladých i starších sportovců. Tímto bych chtěl poděkovat všem organizátorům, že tu šňůru 20 let báječně drží a že se jim daří opravdu do Otrokovic přivádět tyto kvalitní sportovní výkony a kvalitní sportovce. A hlavně ukazují i mladší generaci, protože se zabývají, že se starají i o děti a o dorost, že je prostě vedou tímto způsobem k tomu sportování, protože v dnešní době to naše děti potřebují. Závodu, které mají za sebou 20 ročníků, nebude jako zas nějak dramaticky mnoho, že jo? A je to chvályhodné vidět, jak chlapci zestárli teda. A to, že má nový kabátek, je samozřejmě velké plus. A je velké plus i pro současnou generaci atletů, protože oni jsou čím dál tím náročnější, že jo? A tak věřím, že to, že tady mají více místa, že se jim tady diváci úplně nebudou plést, tak jako to bylo v té minulé hale. Mají tady hlediště, že jo? A ty sektory doznaly určitých změn, takže tyčkaři neskáčou proti zdi, dálkaři neskáčou vyloženě proti zdi. Myslím si, že to pro atletiku jako takovou je velké plus a hlavně je to velké plus pro otrokovickou atletiku, protože samozřejmě nejenom atletiku, ale i sport, protože mít takovouhle halu v tom počasí, které panuje venku, je velké plus. Atletický meeting, tento aktuální, už tradičně provázaný s přípravkami, dopoledními závody, máte z toho radost, že děti takto sportují? Kdo by neměl radost, že děti sportují? Primárně by tu radost měli mít rodiče, že jo, které by ty děti k tomu sportu měly vést. A tak, jak jsem si vyslechl, tak, že ta účast nebyla taková, jako teda v těch letech minulých, ale zaplať pánbůh, že nějaká. A věřím, že to, že tady uviděli děti novou halu, tak to řeknou svým spolužákům a příští rok to zase bude o to zajímavější. Je možné vás považovat za znalce otrokovické atletiky už z pozice té historie. Jak vidíte vývoj atletiky v Otrokovici? Vývoj, tak já co by Zlíňák, že jo, jsem, ač už teda jsem ve Zlíně nebydlel, tak jsem záviděl Otrokovicím, že mají daleko dřív ovál s umělým povrchem než krajské město, že jo. A v loňském roce si trufám, že se hodně posunula to otrokovická atletika. Byl název klubu Jiskry vidět u jmen medailistů z národních šampionátů, takže klukům fandím v tomhle směru a je to všechno o práci, že jo, a o tom strhnout děti prostě, aby atletiku dělali a milovali natolik, aby u ní vydrželi prostě i do toho pozdějšího věku, takže tohleto, co tady dneska vidíme, kde stojíme, tak si myslím, že tomu hodně napomůže. Tak já jsem velmi překvapený, že to jednak takto vyzerá ta hala, která je obnovená, protože my jsme to byli naposledy před 2 roky, v lani se meeting nekonal, kvůli rekonstrukci haly, je to tu nádherné. Závidím teda všetkým sportom, protože vidím, že jsou tu od badmintonu, basketbal, tenis, házená, všechno skoro, co tu je, skoš.
se to dá prevázet, takže vymysleli aj to, ako sa dá s tretrami, takže závodit na tomto povrchu, takže máme nové keramické klince, ktoré si každý mení a usporiadatelia pečlivě to hlídají. A já teda za všetkých musím teda vzpomenout Michala Petříka, Aleša Prudkého, kteří jsou velký srdcaři, nejen otrokovické atletiky, ale celkově a věřím, že rád bychom tu byl i na 30. ročníku. Metal PS Mezinárodní atletický meeting má za sebou už 20 let. Za tu dobu se dočkal mnoha úprav a Otrokovicemi prošly desítky špičkových závodníků z celého světa. A proto jsme oslovili jednoho z protagonistů, aby zavzpomínal na minulá léta a dobu zrodu meetingu. No je to dávno, já teda nevím, jestli si to úplně přesně pamatuju, ale bylo to tak, že v roce 98 na podzim po těch ničivých povodích se tady z bývalého skladu, který původně měl být sportovní halou, udělala taková tréninková hala s tartanovým povrchem. Ten tartanový povrch tady byl, protože do haly teklo a zlínala voda, ale ten tartanový povrch byl taky hodný na atletiku a my jsme se s kamarádem Michalem Petříkem tehdy víceméně sami dva rozhodli, že po vzoru ostatních meetingů v republice uděláme nějakou soutěž a protože tady byla rovinka, tak jsme taky to zase po vzoru amerických univerzit udělali takovou trať, která v Americe je mistrovská, nebo bývalá mistrovská na univerzitách 40 yardů, takže první ročník v 99. byla výška muži, ženy a ten sprint, samozřejmě hned od prvního ročníku u toho byla i soutěž mládeže, otrokovická, tehdy se to ještě jmenovalo otrokovická laťka, no ale postupem, jak šel čas, tak vznikla potřeba dobudovat halu tak, aby byla pro víc sportu, takže se dobudoval ten tartanový povrch, vybudovalo se dálkařské doskočiště, i když původně jenom tréninkové, krátké 4,5 metru a udělal se i tyčkařský sektor a koulařský sektor, protože ta podlaha mimo tartanový povrch byla betonová. No a tím jsme získali najednou možnost pořádat více disciplín. Začali jsme dělat ten meeting, už to nebyla laťka. Takže se tady vznikl tady takový tradiční meeting a jelikož v České republice bohužel, musím říct bohužel, v té době fungovala jediná hala, tak jsme se víceméně stali takovými trošku až nechtěně slavnými. Samozřejmě jsme to dělali v rámci našich možností a jak finančních, tak pořadatelských i prostorových. Nicméně za ty roky se sem podařilo dostat, jestli to dobře také spočítal, více než 25 zemí světa a spoustu olympijských medailistů i vítězů. Závodil tady Roman Čeberle, no ten když tady přijel, tak hala málem spadla, čekalo tady na něm asi 500 děcek a on tady s něma musel házet raketkou a běhat překážky a já nevím co všechno. No a závodil tady samozřejmě zlínský rodák Tomáš Dvořák, trojnásobný mistr světa v desetiboji, který jsem dokázal dotáhnout svoji tréninkovou skupinu a tak pomaličku přes ty naše kamarády jsme sem dotáhli spoustu mladých nadějných závodníků. Začínala tady třeba medailistka z mistrovství Evropy v sedmiboji Ivona Dadič, Rakušanka. Objevili jsme tady spoustu prostě nadějných atletů a k ním jsme samozřejmě přidávali vždycky nějakou tu hvězdu, aby prostě ti nadějní atleti měli prostě nějakou motivaci nebo nějaký vzor. No a prostě se nám to tak nějak dařilo, i když že samozřejmě světová krize umělá, vyvolaná, která si chtěla zlikvidovat takové pořadatele jak my. No nenechali jsme se a vydrželi jsme do 19. ročníku. No a potom teda nastala ta kýžená rekonstrukce haly. No a vidíme tady ten výsledek. No, ráno tady závodilo asi 80 mládežníků. Na nové, podlanové, více učolem povrchu, který se ukazuje, že je velice vhodný, protože ty výkony jsou tady dobré, nebo řekl bych dokonce výborné, že? Teďka tomu chceme dát trošičku jiný formát, protože ty možnosti jsou zhruba takové, že v těch dospělých kategoriích se z toho vyvinul skokanský meeting, čili tyčka, která se vrací po letech a bývala tady vynikající, je tady rekord haly 550 chlapech.
Je tady rekord 435 v ženách, takže ty výkony, ty rekordy i v té staré hale 796 do dálky, 16-20 trojskok jsou vynikající, 228 výška mužů, 192 žen. To jako značí, že ten meeting opravdu má svoji úroveň a svoje místo prostě v kalendáři. Co vám za těch 20 let, respektive za těch 20 ročníků, protože to je 21 let, utkvělo v paměti? Tak jako úplně ze všeho nejvíc mi utkvělo v paměti prostě to nadšení těch spoluorganizátorů a pomocníků a dobrovolníků, kteří dokázali vždycky tady během pár hodin z té víceúčelové haly udělat atletický stánek. Prostě nejvíc teda, vzpomínám si, přijel tady dneska Pavel Beran, který tady kdysi přijel s Adamem Ptáčkem na tyčku a dojel do té haly a kde bude se skákat ta tyčka? My říkáme, počkej půl hodiny a uvidíš. A dneska přijel a říká, no už se neptám, počkám půl hodiny. Takže tady takovéhle věci, co jsme tady dokázali, že během chvilky se z výškařského sektoru stal koulařský, kdy tady silní chlapi házeli pravidelně za 20 metrů. Byli tady medailisti ze světových šampionátů, z mistrovství Evropy, byl tady juniorský mistr světa. Viděli jsme tady prostě vynikající výkony, tihle chlapi k nám jezdili prostě strašně rádi. Teďka bohužel zatím nemáme na dopadovou plochu na tomhle povrchu, ale když se všechno podaří, tak do budoucna bychom tu kouli chtěli obnovit, protože oni těch závodů v halách mají málo, stejně jako tyčaři. Takže prostě takové to nadšení prostě těch lidí, který jsme nějak oslovili, samozřejmě potom i ta vděčnost těch závodníků, kteří viděli, v jakých podmínkách to děláme a co jsme schopni pro ně obětovat. Takže prostě někteří lidi, třeba Milan Pírek, ty se sem prostě vrací, i Lucka Vadlejch, tehdy Slaničková, ty se sem prostě vrací snad už 10 let. Je to prostě hezké, no, když jako něco vybudujete a víte, že prostě lidem se to líbí a rádi se sem vrací do těch Otrokovic. Bude meeting dalších 20 let? No a si tady budou podávat takové výkony, tak já si myslím, že bychom to mohli ještě vydržet. No. 20 roku je hodně. Když jsme začínali, tak jsme si snad ani nedokázali představit, kam to jako posunem. Ale já bych chtěl, jako aby jsme vychovali i nějaké další naše nástupce pořadatelské. Máme tady spoustu dneska pomocníků a protože už používáme moderní techniku, tak jsme vyškolili spoustu dalších rozhodčích a všeho, tak já doufám, že to přežije, a i nás. A v nové městské hale ještě chvíli zůstaneme. Sportoviště si prošlo náročnou rekonstrukcí a v loni v létě bylo opět slavnostně otevřeno. Do moderních prostor se nyní dostane více diváků a i samotné zázemí je na evropské úrovni. Za zhruba půl rok provozu se v hale odehrála již řada významných událostí. Po té rekonstrukci opravdu máme halu, která je ve všech směrech úplně jinačí, než byla ta předchozí, byť stojí na stejném místě. Je tady spousta nových moderních technologických prvků, vybavení haly a zařízení haly je nové a sami si procházíme tou první sezónou, zkoušíme různé věci a různé techniky, jak těm sportovcům udělat to prostředí ještě lepší. Sedáme si tady s tím provozem, jak my teda, tak ti sportovci. Chystáme tady halu taky na další sportovní akce, jako je třeba mistrovství České republiky ze sportovní kuše. Máme tady kuželnu, kde se odehrávají taky mistrovství republiky, takže ta hala slouží nejenom teda občanům města, místním sportovním oddílům, ale má i punc takové kvality, že jsme schopni tady pořádat, nebo sportovní oddíly jsou tady schopni pořádat i akce celou významu, nebo dokonce, jak teďka je tady, mezinárodní atletický meeting. Oproti staré hale se výrazně změnilo i zázemí pro diváky? Změnilo se i zázemí pro diváky. Na té původní hale tady vlastně diváci byli, až příliš součástí toho, co se dělo na té hrací ploše. To zázemí pro ně tady nebylo vytvořeno, nebyla tady tribuna. Dneska tady máme jak pevnou tribunu v čele té budovy na té kratší straně, tak jsou tady dodělány ještě mobilní tribuny, které jsou instalovány na té delší straně té budovy. Pro sportovce je tady udělané výborné zázemí v šatnách, sociální zařízení, sprchách, takže to prostředí je opravdu tady na úrovni na dnešní dobu určitě odpovídající.
Gymnázium Otrokovice hostilo tento týden zahraniční studenty. Dělo se tak díky programu Edison. Projekt spojuje mladé lidi odlišných kultur a národností, aby se seznámili se zvyky, tradicemi a situací v jiných zemích. Účast naší školy je opravdu už tradiční, 7. a 8. rok, tak typuju, nevím to přesně teď. To znamená, že my se účastníme téměř od samého začátku. Projekt spočívá v tom, že k nám přijede 8 zahraničních stážistů. Stážisté jsou vysokoškolští studenti z různých zemí, většinou exotických. My jim poskytneme ubytování v rodinách našich studentů, to znamená, že máme 8 studentů ubytovatelů a oni potom dojíždějí do školy a prezentují své země v hodinách angličtiny. Nejen své země, ale hovoří na různá témata, odpovídají na otázky, hovoří s našimi dětmi, hrají s nimi hry, záleží na tom, jak staré ty děti jsou. A je to prostě takový pěkný mezinárodní týden. Děti se, nebo studenti se učí samozřejmě, nebo si uvěřují, že se svou angličtinou se domluví a navíc zjišťují, že je opravdu potřeba být tolerantní k jiným národnostem, protože všude jsou jiné tradice, jiná náboženství, jiný způsob života a kde my bereme tu jistotu, že u nás je to přesně to pravé. Takže učí se taky toleranci, učí se porozumění jiným národům. Letos máme 2 studenty z Indonésie, studentku z Indie, z Maroka, z Číny, z Tajvanu, z Gruzie a z Ruska. Ruska také se účastní hodin ruského jazyka, takže taky velké oživení. Zima udeřila plnou silou a města i krajiny jsou zasypané sněhem. Jak si v tomto náročném kalamitním období vedou technické služby Otrokovice, jsme se zajeli zeptat přímo jejich jednatele. Ten letošní první větší nával sněhu se dle mého názoru podařil zvládnout celkem obstojně, bez nějakých větších dopravních komplikací nebo nějakých nehod či úrazů. Samozřejmě chvilku to trvá, než se takový nápor sněhu podaří uklidit. Konkrétně jsme v pondělí měli v ulicích 4 stroje, které zajišťovaly úklid sněhu na silnicích, 4 stroje na chodníky. A samozřejmě mimo tuto techniku je potřeba taky lidské práce, protože jsou chodníky úzké, kde se technika nedostane. Je potřeba odhrňovat bariéry sněhu na přechodech, na lávkách a tak dále. Čili celkem v to pondělí muselo těchto zhruba 20 lidí pracovat prodloužené 12-hodinové směny, aby se to zvládlo. No a následně v úterý samozřejmě přes noc sníh zmrzne, čili nad ránem ve 3 hodiny ráno opět musela tato skupina nastoupit a v podstatě v další 12-hodinové směně dočisťovat. Dá se říct, že většina komunikací i chodníků je téměř suchá. Samozřejmě, že zbývají některé úseky, ty méně frekventované chodníky, na kterých zůstala nějaká uježděná vrstva sněhu nebo náledí. To samozřejmě musíme i v následujících dnech posypávat tak, aby se nestaly nějaké úrazy a tak, jak to bude otávat, tak to budeme odhrňovat. Kromě této práce na komunikacích samozřejmě odvážíme taky odpad. U kontejnerů jsou vytvořeny bariéry sněhu, občané si to ve většině případů neuklízí, takže další skupiny pracovníků budou do konce týdne odstraňovat ještě tyto bariéry, tak aby byl zajištěn i vývoz odpadu v celém městě. To je pro tuto chvíli vše. Přeji vám hezkou zimu plnou radovánek. A pozor, jakmile mrazy trochu povolí, štěrkoviště už nebude pro bruslaře bezpečné. Krásný den.